Veřejná debata mě příjemně překvapila, protože jsem počítal, že pokud se bude v Líšni vysazovat nová zeleň, ale především předtím kácet, tak budou slyšet především hlasy odpůrců. Nicméně byla vedena velmi věcná a konstruktivní debata a musím říct, že ze všech občanů, kteří byli pozváni a kteří především přišli na tuto debatu, tak nezazněl žádný negativní hlas právě na postoj nebo postup při zelení, to znamená nejdřív prokácet, umožnit, aby stromy, které potřebují víc životního prostoru, aby mohly růst a doplnit diverzitou druhů bohatost právě fauny a flóry, která v Rokli bude. Proto další kroky jsou celkem logické a to z toho důvodu, že zastupitelstvo peníze na tento projekt již schválilo, tak budeme dále pokračovat ve výběrovém řízení, tak jak bylo stanoveno již dřív, a to na základě usnesení zastupitelstva, a budeme realizovat celou Rokli v rámci tohoto roku. Předpokládá se, že nové dětské hřiště bude hotovo během letošních prázdnin. Stejně tak bude splanírovaná spodní plocha, to znamená ta centrální plocha, která není řešena evropskými financemi. Tam nás čeká ještě náročnější úkol, budeme muset jednat se zástupci Picrosu a se zástupci skautů, abychom nějakým způsobem našli v jednání shodu, jakým způsobem uspokojit jejich požadavky v rámci Rokle, neboť zde obě dvě skupiny působí. Co se týká zeleně, tak bohužel Ministerstvo životního prostředí v tuto chvíli posuzuje žádost na výsadbu a kácení a vypadá to, že rozhodnutí padne poměrně pozdě a nebudeme moci tedy kácet v období vegetačního klidu. Proto samozřejmě nebudeme kácet vůbec a ke kácení by mělo dojít až na podzim tohoto roku. Takže projekty, tak jak jsou naplánovány, ty tři fáze, to znamená hřiště, centrální prostor a svahy, by měly být realizovány během celého roku a koncem roku by měly být hotovy. Co se týká výsadby stromů, ovocných stromů v rámci Líšně, tak v zásadě tady tento projekt nemá jakéhosi oponenta. Je jenom potřeba zvážit lokalitu, kde by tak mělo být. A to s ohledem právě na to, aby to nebylo třeba blízko dětských hřišť kvůli vosám a včelám, nebo aby tam nebylo v lokalitě, kde se proti tomu postaví občané, neboť si nepřejí třeba ovocné stromy ve své lokalitě.